Strana 46, cvičení 4, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohu. Přečteme si. Vojta si uložil v bance 500 korun. Kolik korun si Vojta uložil? Jo, tady těch 500 korun vidím a místo zápisu si je tady napíšu nebo nakreslím ještě jednou. Jedna, dva, tři, 4, 5. A abych poznal, že to jsou 100 koruny, tak si to tam pěkně napíšu. Takže třetí 100 koruna, čtvrtá 100 koruna, pátá 100 koruna. Pokud chci vypočítat, kolik si Vojta uložil, takže to udělám následovně. Těch 100 korun je 5 a říkal jsem, že ty bankovky jsou 100 korunové, čili 5 krát 100. Jak se násobí stem, když na, k násobenému číslu 5 přidám dvě nuly, které má stovka? Rovná se 500, 100, 200, 300, 400, 500. Výborně, kolik korun si Vojta uložil? Vojta si uložil 500 korun. Je tomu tak? Vojta si v bance, aby to bylo dokonalé, uložil 500 korun. Vypočítali jsme to správně. Hezká, krátká slovní úloha. Moc se mi líbila.